Já do tebe střílel. Tak pojď, killere. Já dole, ty nahoře. Ne, ty nahoře, já budu letět takhle. Kokos, to je těžký to obrátit. Fuck! Tak to je. No, protože ty s náma nebudeš cvičit. Ty na to nemáš postavu. Mám se beru rychlejší letadlo, co mám. Já ne. Já si beru spíš takový to střední. Hashtag 1. Hashtag 1. Spíš iCobru, ne, si bereš. Jo. P400, že jo? Jo. Tak pojď. Na boky, jo? Na boky. No, to se i líp ovládá, to je dobré. Tak počkej, tak já takhle, no. A pojď blízko, ale. Tam pojď, to závěr. Kokos! Fuck you! Tak to... Ach jo, my jsme jaký debilo. Ale bylo to, kdyby jsme se nedali těma dolníma křídlama. Já jsem, víš, čím jsem tě dal? Čím? Jak jsem zahýbal, tak jsem tě dal tím ocasem. Já jsem ti dal křídlem. Já to dal ocasem. To? Tak je Kilíku teď. Chvíle tam jsme byli zbytky. Kilíku, tak ty doprava a já doleva, jako odletíme od sebe. A dej Elko. Počkej, že já doleva, jo? To dělám ty chyby já, ne? Já nevím. To já to beru moc jako... Já to už beru spíš na záda. Ale já můžu střílet v pídě, pojď sem. Ne, já do tebe nepůjdu. To prostě nefunguje. Já do něj nepůjdu. Tak pojď, ne teď od sebe jenom odletíme na strany, jo, ale hodně blízko. Až budeme od sebe nějakých 400 metrů. Takže ty doprava, já doleva, jo? Teď! A dál se zkazil, nebo ty jsi to zkazil. Ne, já jsem letěl do... Jo, dobře, tak znova! Ty jsi chtěl jít doleva, já jsem chtěl to doprava. Dobře, tak teď to uděláme... Kam letíš? Proč letíš za mnou? Protože nemůžu střílet. No a co? Tvoje, on za mnou furt letí jako nějaký gay, ale? Ne, dobrý. Ne, už jsem myslel, že za mnou letí píďo. Tak jo, teď to uděláme správně. Ahoj, píďo! Tak pojď. Já dobrava, já dobrava. Teď! Ty vole, tak dobře, ty nahoru, já dolů. Ty nahoru, já dolů, jo? Tak pojď. Píďo, opovaž se. Kamikaze! Měl jsi štěstí. Jsem hodnej. Tak jo, já dolů, ty nahoru, jo? Co děláš teď se zvířáky? Tak jo. Nech toho, Ježíš. Ty kazíš natáčení. Tak jo, ty nahoru, já dolů, jo? Já nahoru. Teď! Dobrý! Leď furt nahoru, dokud Píďa nebude mít pádovou rychlost. No, já už ní mám skoro. Dobře. Kamikaze! To bylo těsný, ale. Tak já to udělám. S čím? Tak počkej, jak to uděláme znova, ty strabe. Kam odlítáváš, ty džigan? Pojď po mně, střílíš. No tak ty chceš. Do prčic! Tak pojď zase, kámo. Já teď budu stoupat nahoru a... Kdo jsi? Jo. Já jdu kamikaze. Jak to? Jak se netrefí do prčic! Teď, kámo. Dneska je ten den, kdy Slovensko vyhrá. Takže kamikaze! Do prdele! To je fakt nefér tohle. Tak jo, teď jdu. Kámo, teď to bude. Kamikaze! Do prdele! Jo, trefil jsem. Nech mi ho, killera. Killer? Moje svačina.
Jako, jak to, že on je... Jo, aha, on má klapky, jo? Takže já si dám taky. No, já jsem je taky chtěl do otáčet, no. Tvoje se trefíme, pak... Do prčíc! Kde je? Teď! Jo! A je dole! Ne, depi. Ach jo. Pojď, Killere, zase, pojď. Pojď, Píťo, dej si to do pilota, já na tebou proletím jak hovado. Počkej, já jsem Elko. A on nestřelí do mě, jo? Tak jo. Shit. To bude těsný. Já se prdel, kamikaze! Do prčic. Držu. Fakt, že jo, teď už máme českou vlajku. Hodnej píďa. Já to hovorím po rusky. Já mám rád vodku. A já kamikaze! Myslíš, že jsem to neviděl? To vypadá jako nějaký splasklý pindour. Tak do... Kámo, já jsem nechtěl trefil tebe. A teď se ukáže, jo? Já mám taky klapky, kámo. Ten debil. Počkej, čum. Pusti bombu! Trefil jsem tě. Ale skoro. Kámo, já ho dotočím. Já jsem tě dotočil, kámo. Ahoj! Kam ležíš, mrdo? Kamaráde, vidíš ty klapky, já to mám taky. Vidíš, já mám taky klapky, šmejde. On si je za tak, jo? Tak jo. Takový boje tady. Kámo, takový drift letadlem, to si ještě neviděl. Pojď, kámo, pojď. Pojď, já si dám do pilota, proleď nade mnou, jo? Nebo já nemám, já mám dost nízkou kvalitu, ale budu koukat na sebe. Tak pojď. Ale těsně nade mnou, jo? Já se prv, kamikaze! Kam ty jsi hodil úplně do smyku? Nech, nepíďo. Jdi do prdele s tímhle čurák, fakt. Zabij ho! Tyhle až jde do prdele. Fakt by... Už s tebou nebudu natáčet. S tebou je to fakt na hovno. Kam s tebou... Ty, jak jsem se rozstříčil, ty vole. O, dobrý. Ty jsi Američan, vole. A za máme ještě nějaký Mustang, co? Který vás oba sejme. Čum, jak vás sejmu, jo? Čum. Tak jo, dámy a pánové, tohle by bylo pro dnešek
tohle by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že jste se pobavili, dost tak bude ještě něco, ještě dneska možná, nebo zítra. Ještě... Čus, dámy a pánové, mé jméno je Grodna Intro 777 a já vás vítám už dalšího videa s Killerem. A jsme u dalšího videa a teď tentokrát budou tanky. A strašně se moc milujeme. Já už zase. Ready go, let it go. I stand now, bitches go. To ty jsi zase s tím vocasem. S jakým vocasem? S tím píděm. Já nevím, Sarno, to budeme stejně střílet, ne? Vždyť já už tam jdu. Kam? No, ho střílet. Let it go. Kam tohle je štuk, tohle je jasný štuk. To vypadá jako želva na křumíži. On má Pokévůl 198. Ne, to je buk. Já vím. Tohle je štuk, jednička, to už poznám. Swag nigga. Já mám samý Japončíky. Jako co? Co meleš? Kámo, co? Co? Hovno. Co, jaký co? Já jsem preskočil. Já už jsem se bál, že se nějak bugnul. My jsme se tě nalekli, protože ty jsi šulik. Hej, čo vám znáte takový to? Wingardium Leviosa. Stomp! Ne, to stopy. Islamio son. Počkej. Let it go. Ne. Romano Weasley is Leviosa. Ty vole. Kámo to bude NASCAR. Woohoo. Tak ne no. Já to nevědu. Ty robíš prdel, ne, z mý kozy. A já jedu za tebou. Ne, mě nech. To jsi ty, ne? Nope. Já jsem... Umělá inteligence. Oh. Let it go. Isasa, Evi, prrrt. Udu se, pičo. Kámo, já tě nevidím nikde. Já jsem na tvým spawnu. Co meleš? Kámo, já jsem našel důkaz, že UFO existuje. Hej, kdo to řeší? Letadlo, zabít! Kde je? Romero Weasley. Islamiosa. Leviosa. Kde jsi? Však to nejsi. Na tvým spawnu. Já jsem na svém spawnu. A na kým jsi? Na tom levém nebo na tom pravém? Na F2 nebo na H5? Co já vím? Na mapu se podívej. U Cčka jsem. Jsem na tom mostě. Ty bylo, teď to je taková dálka. Tak pojď. Wow, Leviosa. On dělá zase nálety, ten gay. Je gay. Je teplej. Ach jo. V pátek třeba přijedu zase, ne? Trolololololololo. Hej, počkejte hoši, víte, že já jsem to prezident Zeman? Jo, dobrý večer. O. Takže pane redaktore, vidíte, co znamená pasy? To je tebe. Ne, on je tamhle. Že pasy znamená to? Ne, kočička. Ne, Pasy znamená kunda, vole. ale i pusa, ne? Když přijdeš zapojit mámu a řekneš... Kámo po mně jede, kámo mě chce znásilnit. Já zdrhám. On
Jo, kundipál. Tak počkej, setkáme se na Cčku. Počkej, asi tě už vidím. Ty vole, ten tvůj debil po mně střílí. Ne, on se blíží. Ne, já jsem zapad. Do prdele. Ne, udělal to, do prdele už zase. Do prdele. Padej odsaď, ty debile. Nácku, padej. Zakroužil do mě 3 kiláky. Dobrý, jsem schovaný. Shit, man. Bullshit. A ty jsi kde, Matek? Schovaný. Já jdu za tebou. Bobby! Kde? Shit, žiju. Žiju, v pohodě, žiju, kámo. Nehodě tam zase! Já nevím, on to furt lítá. Já taky. Střílej! Stříkám. On si na mě vypísal všechny bomby. Na mě taky furt vole. Čurák jeden. Matej, já už tě vidím na Cčku. Já ne, já tě zabiju. Ne, nezabij mě, nebo já zabil tebe. OK, tak ne, no. Ale ne, fakt necháme se bejt, pojď To na s- Cčku. Ne, to je nějaký ten tvůj šmejt, vole. Ne, to jsem já. To si, no jasný, vole, ty nejsi... Tady, no vidíš, za tebou. Znič ho, znič toho svýho debila. Znič ho, já nemůžu. Já nemůžu. Já nevím, já jsem ho ztratil. Je tady je. Ha, on umřel, to je debil. On letí, pryč, padni. Signál. Já nemůžu. Jdu mě do ty píčuráci zase. Já nevidím. Dobrý, už vidím. Kámo, padej, on už zase pustil bomby, šmejt. Po mě do ty... Musíš čekat ještě 20 vteřin. Sorry. Ty jsi ani netrefil. V pohodě, řeš. Nejde o to se trefit, vole, nám jde o to tě zabít. Já už se trefil. Já trefil se. Ale trefil se do klapky, ty hajzla. Vidíš se borec. Co na něj... Čau, kámo, jak je? Ne, nespěj do mě, máte fakt... My kluci za chvilku na vás Matej, já mám automat. Nech mě. Drojubu. Ne, ty fakt ne. Ti vyřadím střelce. Ne, Matej. Tak jo. Počkej, já se chci kouknout na ty tvý kulomety. Jsou hustý, vole. Jsou fakt hustý. Ty vole, co to je? To je nebezpečný. Právě, vole. On zase letí! Padej, já jdu pryč! Do prdele, já nemůžu couvat! Jsme v pasti! Neboj se. Držubu, já se bojím. Do prdele! Jo! Ty debila, tak! Kam ty jsi tam zbrzdil? Ale zabil jsem ho. Kámo, ty jsi... Walk like I built this town. Steps so light, I barely touch the ground. Everybody wants to know how. Brick by brick, I put 'em in the ground. Walk like I built, walk like I built this. Do it for my people, family business, and everybody wants to know how. Take a good look, you are now witness. Wake up!